Já vás zdravím, přátelé, a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je tak trochu speciální, teda aspoň pro mě. Koupil jsem si malý dárek. No, zas tak malý dárek to není, jo. V prvé řadě bych chtěl říct, že jsem rozflákal, roztřískal svůj starý mobil z Čínské lidové republiky Huawei. Podívejte se, jaký mám krásný pavučiny na něm, nevím, jestli je to vidět, snad je to vidět dobře. Prostě jsem v práci včera koukal před druhou hodinou, kdy už budou ty dvě hodiny a budu osvobozený a budu moct vypadnout z fabriky, tak jsem prostě vytáhl mobil z pouzdra, z toho vysunovacího pouzdra, klasického, obyčejného, jo, tady z tohohle, tak jsem to prostě vytáhl a jak jsem to měl asi v té ruce na volno, už jsem byl asi unavený z té práce, tak to prostě mi vyjelo z té ruky a třísk na zem prostě, že no, a už tam byla ta pavučina, přátelé. Mobil sice funguje dále, no ale je to popraskaný. A, takže jsem se rozhodl, že si koupím nový mobil. Takže jsem si přes Alzu objednal jiný mobil, opět z Čínské lidové republiky. Je to značka Realme, doufám, že to říkám dobře, Realme Tip 5 Pro. Umí to 4K videa, má to foťák, myslím, 45 nebo 48 megapixelů, dělá to pěkné fotky. Video nevím, právě proto teďka tohle video je tak trochu zkušební, protože nahrávám právě na ten nový mobil a uvidíme, stál jsem si videoeditor, který by měl umět i 4K zdarma z Google Play. Tak uvidíme, jestli nakonec to video bude nahrát i ve 4K, jak to bude vypadat to video, jsem zvědavý z toho mobilu novýho. A takže zkrátka, no, prostě mám nový mobil, no. 6,3 to má palců, velikost toho mobilu. A ono, dneska jako mobil jako za tu cenu v téhle kvalitě neseženete. Právě ty čínský mobily jsou levnější, jo. Že ty evropské značky nebo americká nějaká značka vás vyjde prostě dráž, jo. Že těch 5990 korun to se ještě dá. No. Takže ještě jsem si k tomu koupil tohle z toho kožený, jako imitace kůže, pouzdro, takový z boku otvírání, máte tam magnetek, jo. Tady si můžete napsat, v případě ztráty, prosím, vraťte, jo, můžete si tam dát svoje jméno, adresu. A tady dole as a reward, jako odměna, tam můžete dostat nějakou odměnu, co za to ten člověk dostane, když vám to vrátí zpátky. Jo, já tam nic psat nebudu. No takže tady tenhle starý Huawei prostě můžu prostě hodit prostě někam pryč, takhle. Ha! No, takže asi takhle, no. Takže mějte se fajn a zatím, ahoj. A nebo ten mobil prostě můžete starý chytit, ten Huawei. A si s ním mrsknout vozem, jo, takhle. Jo, a ještě tak dupat.